ale postupně vydovat zvyšoval až na 39 koní. Majitelem traktoru je firma Daniel Agro, mecenáš našeho muzea, kterému děkujeme. Což umožňovalo snadnou manipulaci, výška sběrače se dala nastavit klikou i za jízdy zase ze sedadla klíče. Osvědčený mechanismus byl vybavený nastavitelným spuštěním. List byl vybaven zase nájezem, takže balíky si dali nakládat do připojeného vozu pomocí výškově stavitelného dopravníku. John Deere společnost Lisen, John Deere 1 právě teď na předvádění kože. Připojenému listu můžeme dodat ještě třeba i to, že byl Teď nám vyjíždí traktor Oliver 70, nádherně. Je to traktor rána, ale konstrukce se záčelovou budou hlavně při motorem, Se společnější nejmodernější a nejvýkonnější traktor z předváděných strojů. Jeho 6válcový motor o zdvihovém objemu 8700 kubických centimetrů má výkon 132 koní při 2500 právě zde předváděný.
podvozek Pekus 45, nám se podívá na předvádu traktora pro plynulou je krytý rám, který sloužil jako palivová nádrž. Zajímavostí univerzálního samohybného podvozku Pekus 35 je dutý rám, který sloužil jako dalšího majitele frézy, tentokrát červené barvy, který k nám dorazil do Záplavy, aby se představil na akci tragedický traktor. Jemu moc děkujeme. Sekačka Pluto Petra Sikory nám tam teď přijela, těžko říct. Každopádně ji tam máme a plné své kráse. Sekačka Pluto. Jako hydrostavický boje, příčné i modelné kopírování valu nebo hydraulické vytápění vyprázdňovacího dopravníku. Takže skřížné stílání třeba 500, která je základě plánu rozpočtového rozvoje, bylo to 1970 let a ten stroj je i po více než 40 letech plně funkční, na což patří velký dík firmě Daniel Díl nad Vltavou. Až za pár okamžiků
Vltavsku by k nám měli přijet moci prohlédnout ve spodní části právě areálu, kde získáte si spoustu zajímavostí. Tak, teď nám výjíždí traktor Oliver 70, veterány, který se několik let účastnil politických sil. Tenhle traktor má jeden politický sil, poprvé, otáčka za minutu. Dnes velmi praktickou žlutou příškou, je to 3017, to je ten traktor pásové provenience, pásového provedení, traktory bez rámové konstrukce, ten s větovým vodou slazeným čtyřovým obalcovým motorem o svěhovém objemu 1560 cm, výkon motoru 22 koní, 200 otáček do minutu. Hmotnost Zetoru 2023 toho pásového stroje je 1650 kg a má 10 motorských Bulldog 4016. Tento typ má také jednovalcový vodou chlazený dvoudobý motor o zdvihovém objemu 4220 cm, výkon 40 koní při 1000 otáčkách za minutu. Hmotnost jednoduše se taky přesadí volat sedadlo, aby mohli jezdit dozadu a vpřed. Tohle tedy DT20, traktor vyráběný v Charkově a předváděný traktor. Takže traktor Černovec KT7, nikoli DT20, ale Černovec KT7. Chybička se nám tam malinko vloudila. Nicméně nemění se nic na to, že to je velmi podobný traktor, sovětský kultivační traktor. Tenhle ten traktor má dvouvalcový čtyřtaktní benzínový motor o výkonu 12 koní 16 otáčkách za minutu. Počet rychlostních traktor vyrobený v Charkově. A jak už jsem také říkal, tento traktor má převodovku stejnou s Černovec KT7. Oba traktory jsou si na vlastní osvětit. A přesvědčit se taky můžete o tom, že jednoduše lze přesadit volant a sedadlo, aby mohly traktory jezdit dozadu, stejně jako vpřed. Takže Černovec KT7 a DT20 společně nás předvádějí do chvíli.
super. A ten malinký červený traktor, ten malinký Havelkový je Zetor, a ten 11. To je Zetorů od Havelkový. Zetor 25 pana Václava Vašáka, traktor z roku 1951. Zetor 25 a je to skóry také dneska, děkujeme za to. Jména řidičů. Traktor do mašináků, začátku stačí traktorů a strojů, když je příklad sběratelů a na cestu, tady se výborný strojů nejenom tedy Polska, ale i Dánska, Německa, Švédska, Slovenska, pořádá všechny tady se výborný strojů a i na straně doporučuje sběratelů, taky vzdělává. Pro část na vesnici přijel pan Broška. Děkujeme. Zetor 7211, to je ten Zetor bus. To je tedy velmi zajímavé vozítko, se kterým jsem přijel pan Petr Nezbeda. Takže Zetor bus, taky byli poprvé na akci Praděvičkův traktor. Tak Wilder Toledo nám tam taky přijel. Řidičem je pan Vojáček. Zetor 25A, pardon, Zetor pana Baly. Vyrobený v roce 1956. Moc děkujeme. Červenou barvou je Lukáš Bichar s traktorem MT8 070 mini. Který vyrábí Agrozet Proskyho, byl vyrobený Agrozet Proskyho a nyní Agrozet Proskyho.
velmi dlouhý. Je poskládaný vlastně ze dvou traktorů. Je to tedy Zetor 40x4x4, že poskytla, že přijel předvést tento svým způsobem unikát. Poskládaný ze dvou traktorů, takže ještě jednou Zetor 4x4x4, Alešek. Takže tentokrát od pana Ulrika zastoupení tedy RS 0815 zelené barvy. Zajímavostí, že všechny tady ty stroje, tady ty dva rozličné nářadí, jeden z nich teď můžete vidět. RS 8/15. Dvouválcový RS 09 Tomáš Husy by nám tam měl za chvilku dorazit. Děkujeme našim hostům, to byla tedy Panělá jízda a ten rakeční traktor.